Tak dneska jsme se vypravili na Kouty nad Desnou a jdeme na takový výlet jako na Jesenický deník, co má Jesenický deník, a půjdeme nahoru na rysí vyhlídku a možná pak na Kolobkách dolů z elektrárny, tak uvidíme, jak to všechno klapne. Těšíš se? No, začal se těším na těch Kolobek. Jo, jo. To mám trošičku problém, ale... Tak vypínám, můžu, jo? No, ano. Jo. A jsme kde? Trošku? Halanovce? Jeseníka. Jeseníka, Kouty nad Desnou. A... jedeme lanovkou nahoru. Z Koutu. Asi ušetřili kousek cesty, no. A už nás to veze tady do takového stoupaku. Makinka už se oblíká. Dostali jsme totiž zprávu z ministerstva, že má za půl hodiny začít pršet. Takže uvidíme, jestli bude pršet nebo ne. Já pak se vemu veškeré vybavení, ať nezmoknu. Ona to vydrží. No. Tady pohled dolů z lanovky. A nebe se nám trošičku jako zašeďuje. Vypadá to na letní deštík. Chceš k tomu něco říct, Karuško? Tak já jsem připravený, já mám pláštěnky, takže v pohodě. Slyšel jsem dobře pláštěnky? Už jsem měl. Paráda. Pro sebe a pro batuže. Jo. Tak jsme na horní stanici lanovky a jdeme se podívat tady na rozhlednu. Potom možná tam do bufačku a pak marketka pojede tady dolů po té černé. A já půjdu tady na rysí vyhlídku. Jsme nahoře. Na rozhledně. A už nám jde mlha. Nevím, jak mlha, ale spíš k nám jde ten déšť. Super. Tak venku už začalo pršet. Tak sedíme tady, dal jsem si párek v rohlíku bez obou limčům. Makinka, kafičko, prosečko. A odpočinem chvilku se tady v baru takovém. Parádní. Uvidíme, jestli přestane pršet. Co myslíš, Maruško? Co ty jako si myslíš tady, jak to vypadá v koutech? Že nepřestane. Že nepřestane. Proč si to myslíš? Nahora, tak rychle neodstává. Jo, dobrý. Tak já si dám ještě párek. Tak přestalo pršet. A vyrazili jsme dál. Makinko, jsi spokojená? Jo, prosečko. Jo. Super. No, takže jdeme tady dál. Lanovky nahoru. Snad budou i hřibky. Tak, tady zase zpátky jsme zabloudili trošku. Zpátky na stezce a čekám na marketku. Sbírá hřibky. Tady jeden našla. Marketka už pozbírala hřibky a už jdeme tady. Díka jsem jedna, jedu smaženicu. Jo. Takže máme. No a teďka tady jdeme po cestičce dál na rysí vyhlídku. Jdeme na vyhlídku se podívat tady. Přístřešky. Jsme tady na rysí vyhlídce. To tady je moc hezké. Mlha už je pryč. Co líbí se ti tady, Maruško? Ano, no. Takže jsme tady na rysí vyhlídce. To tu moc pěkné, že? Líbí se nám. A to počas, jak se krásně mění ty... Jak jde ta pára, jak se tam říká lesy. Mlha. No, dobře, tak mlha. Ne, je to pára z mlhu. Tak líbí, jo? Mhm. Ještě půjdeme tam na ten druhý kopeček, samozřejmě. Jasný. Ještě naposled tady video odsaď, protože tu to je fakt kouzelné. Tady jak krásně ty lesy, to je fakt zážitek. To je super místo. A
jako vybala, karabina už kusá, nož od marketky, to jsem si koupil sám, zase karabina od kusá, a vzadu marketka jde na skalu. Říkal jsem mi opatrně, ať nespadne, tak jdu radši za ní. Přiznáme se. Tak fotograf už je na místě a už fotí panoramata s novým telefonkem, je dobrý. A jdem po červené tady pořád k té elektrárně. Začalo trošku pršet. Škoda, bo tady mohl být krásný výhled. Jsme vystoupali, jako by docela krpal. A už jdem zase po rovince, že Beri? Jo, a Romouš říká, že prše nebude, tak já nevím, teda to tvoje rosnička. Jo, že, Romoušku, máš tady reklamaci. Jsme na mravenečníku. Marketka říká, že lidi tu chodí jak mravenci. Jako je srpen, jde to i vidět, že prostě úplně typický letní počasí. A počasí jak Silent Hill. Jo, jo. A máme to kolik ještě? Půlku na tak jdeme. Jsme tu vyšplhali, tady panoramata a úplně nádherně jdou vidět. To je super. Tak, dlouhé stráně. A marketka už se mi ztratila, už ho nevidím. Tady jsem byl jsi na kole. Už jsem trošičku zadřený. Je to docela kopec. Trochu prší ještě. Musíme najít tu klučovou koloběžek, snad nám půjčí kolobku. A na to bude kolečka si jo, že? Jo, tady se dá tušit voda. Co? Že tady se dá tušit voda, víš, tady. Tam je vidět. A tady je jeden takový ten, že ono to tak vypadá, ale normálně, když vám tam něco spadne, šultovka nebo tak, tak tam se nesmí, protože už nikdo se nevyhrabe zpátky nahoru. To je taková zajímavost. Trošku jde vidět voda, makinka si všimla, že teď se to otevřelo. A my jdeme tady ještě nějaký kus pro kolobky, nemusíme pěšky dolů. Do počasí to je. Dneska to teda nějak úplně extra nevyšlo. Makinka na kolobce. Já mám kolobku, je to tu značené pěkně šipkama. A jedeme dolů, že? 17 km. Super. Mám helmu. Jo, dostal jsem takovou helmu. No a chtěl jsem natačet, mám na čelo, ale tady na helmu to nedám, bo helma je povinná. Tak jedem. No a jsme tady u bodu záchrany SU011. Je tu taková chatička, tady je stůl velký. Na posezení. Tady je dřevo nechané na podpal. A tady máme naše kolobrny. A my pojedeme dál. Tak jsme připevnili na řiditka. A jedeme dolů. Se tam uvidím. No je to super tak. Tak zakončujeme dnešní trip a jsme ve Vrbně na rybách, v rybařské baště. Makinko, co na to říkáš? Vínečko? Super. Takže dnešní trip se vyvedl a cestovat tam.